Pan Předost, trenér domácího týmu, prosím o krátké zhodnocení zápasu s Přední Kopaninou. Tak já musím říct, že zápas měl svoji kvalitu. Já jsem spokojený z naší strany s druhou půlí. V prvním poločase jsme absolutně neplnili to, co jsme si řekli. Chyběl nám pohyb, i taková větší drzost, dravost. Takže v první půli jsem nebyl spokojený s výkonem. V druhé půli už jsme si vytvořili dostatek šancí, ty jsme neproměnili. Na druhé straně soupeř trefil tyčku, takže možná i ten bod byl zasloužený v obou straně, ale dneska prostě 400% golovky jsme neproměnili a to se musí dávat, jestliže chceme vyhrát. Remíza v domácím prostředí, bod pro vás asi málo v tomto utkání. Tak málo. Samozřejmě, že jsme chtěli z téhle série dvou zápasů doma minimálně jeden vyhrát, to se nám nepodařilo, ale jak už jsem říkal, jestliže neproměníme šance, a vytvořili jsme si jich dneska dostatek, tak nemůžeme pomýšlet po plným počtu bodů. Goldal Mlunovič měl další šance, byl jedním z pilířů vaší ofenzivy. Byl jste s ním spokojen? Tak já jsem byl spokojený s tím, že se do těch šancí dostal, ale na druhou stranu v poli bych si představil, že bude ještě víc pracovat, víc pohyb. Ve standardních situacích se dostal třikrát do hlavičkového souboje, který vyhrál, měl jasnou šanci. Prostě chybělo tam i trošku štěstí, dneska jsme trefovali brankaře, takže můžu být spokojený z jeho strany, že se dostal do vlastně branku dál, do dalších třech šancí se dostal, ale bohužel měli být ještě minimálně o jeden gol víc. Tak já jsem rád, že jsme sem nejeli nadarmo, že jsme prostě ukázali, že ta forma, kterou jsme měli po zápasu doma, kdy se nám dařilo herně hlavně, takže jsme to potvrdili i tady a že jsme prostě sem nejeli nějak odevzdaně, i když v sestavě jsme museli udělat pár změn a myslím si, že to byla zasloužená remíza 1-1. Zápas dosti infarktový. Na obou stranách spoustu šancí, mohli jsme vyhrát, ale taky jsme mohli prohrát. Viděl jste stejně? Já si myslím, že první půli jsme hráli líp než soupeř o hodně, ale bohužel paradoxně teda z jednou protiútoku rychlého, kdy to kluk Melanovič, kdy to krásně trefil, tak jsme prohrávali 1-0 o půli, ale v kabině jsme si řekli, že když budou kluci hrát takhle dál, jo, tak si myslím, že to štěstí nebo ta šance nějaká, že se k nám přikloní a měli jsme štěstí prostě při tom golu, co jsme dali na 1. A šanci na obou dvou stranách, já si myslím, že divák, který tady dneska byl, tak si musel ten zápas líbit. Bod z Teplic, asi možná jsme ho úplně nečekali. No samozřejmě, tak když jdeme ven, tak chceme samozřejmě vyhrát nebo udělat něco, ale říkám, stávali jsme brzo dneska v 6 hodin, některý kluci ještě dřív, aby to stihli, takže říkám, přece se nepojedeme jenom proto, aby jsme tady dostali zase nálož nějakou jako minulý rok, tady 6-1, takže kluci se po to poprali a myslím, že to byl kolektivní výkon a zasloužený bod. Máme dvě zranění, co je s klukama? No, to je nepříjemný, no, je to Šimon, který má, to musí podle mě ještě k doktorovi, aby se šel, jestli tam nemá zlomený ten nadočincový oblouk a u Čihyho tam je to tříslo, no, nějaký zranění, no, tak uvidíme, co to bude, ale říkám, je to škoda, protože jsou to dva vysoký kluci, kteří nám v závěru při těch standardních situacích nám hodně chyběli potom. Za tady nás čeká další soupeř třeba tabulky Admira, takže tady ten bod určitě pozbuzení do tohohle zápasu. Samozřejmě a máme jim taky co vracet z minulého roku, takže doufám, že se s tím kluci popasujou takhle, jak se jako dneska. Dane, remíza z Teplic, dost nečekaná, jaký jsou pocity? Tak pocity jsou určitě hezký, protože Teplice mají jedno z nejkvalitnějších družstev v té soutěži a bod v podstatě určitě krásný, ale určitě zasloužený taky, jo, protože vlastně do té doby, dokud jsme mohli do nějaký tý 75. minuty, tak jsme byli domácím velmi vyrovnaným soupeřem a určitě jsme si ten bod zasloužili. Hodně otevřený fotbal, spousta šancí na obou stranách. Ty jsi dneska zachytal určitě víc než jiných zápasech. Určitě, já myslím, že divákům se musel fotbal líbit, protože opravdu to bylo otevřený až a šance na obou stranách, jo. Myslím si, že to byl hezký fotbal, no. Při který brankový šanci ti bylo nejvíc úzko? Tak asi při tom rohu, kdy vlastně hlavičkoval soupeř z bezprostřední blízkosti a v podstatě mě trefil. Já jsem se snažil jenom zabrat co největší plochu té branky tím, že jsem se roztáhnul a on mě vlastně trefil do kolena a ode mě se to odrazilo znova do rohu. A to bylo asi tak jako největší chvíle, kdy mi bylo úzko.
Dostali jsme jedno góla, co k tomu gólu říci, tam byla tečovaná střela, měl bys to, kdyby to Pavel Mareš netečoval, nebo jak jsi ten gól viděl? Ten gól byl trošičku smolnej, protože střela šla prakticky přímo na mě, šla mi do rukavic, byl jsem postavený přímo proti tomu, přišla lehká teč, míč změnil směr a už jsem nestihl zareagovat. Tady to štěstíčko se pak mě asi přiklonilo naštěstí ve druhé půli, takže ten bod berem. Slávo, vezeme bod z Teplic, pocity? Tak no, myslím, že to byl dobrý zápas obou dvou stran, že byly šance, divákům se musel líbit. Podle mě a myslím, že jsme odevzdali dobrý výkon a bod jsme si a zasloužili určitě. Ty jsi o ten bod zasloužil o to víc, že jsi dal vyrovnávací gól, takže popiš tam tu situaci. No tak byl to gól, no víceméně to bylo o štěstí, ale myslím, že to byla dobrá akce z naší strany. Potom tam byla střela na odmédi, která se ke mně odrazila, já jsem střílel, byla tam teď soupeře. A naštěstí to tam spadlo, no. Takže takový ošťastný gól, ale a počítá se. V závěru zápasu se musel posunout místo zraněného Štěmona Hornečlegera na stopera. Jak jsi viděl ten závěr toho utkání? Bylo to docela hektický? Bylo to hodně hektický, soupeř měl hodně rohů, hodně standardek, my jsme naopak hrozili z breaků, takže soupeř měl v závěru asi víc šancí, nám trochu docházely síly, ale taky jsme nemohli ještě noudeřit, takže myslím, že zasloužená remíza. Vezme bod a ten nás pozbudí do dalšího zápasu s Admirou? No určitě, tak teď nás čeká o těžký soupeř, takže bod určitě a když to takhle budeme sbírat o pobodech, tak si myslím, že určitě se můžeme vyhoupnout brzo do toho oklidného středu tabulky a hrát tam, kde jsme hráli vždycky.